Výtečné. Nebo je banánek? He? Čau teda dámy a pánové u dalšího videjka, už jste se těšili že jo, já taky v podstatě, dneska se spolu podíváme na videjku, které jsem vám slíbil díky tomuhle shortu, podíváme se na nic jiného než na baterku vašeho Apple zařízení, ale i Androidu, je to pro všechny stejné, my je Fryer, pojďme na to. V první řadě byste si měli uvědomit, že baterie litiové strašně trpí, proto doporučuji nabíjet mezi 20 až 80% a to z toho důvodu, že pokud budete každý den prostě vermo moci přes noc nabíjet do 100%, tak tím snižujete životnost baterie, protože každá baterie má svůj cyklus a cyklem se vlastně myslí baterie nabití od 0 do 100%. Za druhé vypněte zbytečné efekty. Neopravdu, iPhony jsou super, Apple zařízení produkty taky, Samsung už to taky používá, Xiaomi v podstatě taky, de facto všechny značky. Všichni používáme určité efekty. Je to hezké, Paráda, super, je krása mít plovoucí okna, ale zbytečně to žere tu baterii a prostě celkově to spotřebovává více energie a taktéž se ta baterie pak rychleji opotřebovává, nehledě na to, že se i zbytečně zahřívá. Dbejte tady na tohle, vypněte zbytečné efekty, je to fakt kravina. Jako třetí bod, určitě se budeme ještě dále hrávat v nastavení. Vypněte aktualizace na pozadí. Oho bože, kdo to vymyslel? Jako dobrá funkce, ale strašný žrout baterie. Ne, opravdu, vypněte aktualizace na pozadí. Ne, prosím, prosím. Nemějte živé tapety a snažte se mít co nejtmavší motivy. Mým motivem je například čistě černá tapeta. Já nepoužívám žádné motivy, používám prostě jenom čistě černou tapetu a všichni se strašně diví, proč mi mobil tak dlouho vydrží. Věřte mi, že nedávno to bylo poprvé po dvou letech, co jsem použil nouzový režim baterie, tedy respektive ten úsporný režim. Po dvou letech podotýkám poprvé. Proč? Protože jsem sakra dobrý. No a v neposlední řadě, dámy a pánové, nezahřívejte ten telefon a nenechávejte ho na sluníčku, anebo naopak ve velkém mrazu. Všichni víme, že iPhony tím letím trpí. V zimě, když jste venku na telefonu, tak prostě se vám rychleji ta baterka vybíjí. To samé v létě, když jste na sluníčku až moc často, tak tež se baterie vybíjí. Nedělejte to. Nevystavujte to zbytečně extrémním rozdílům. Tomu telefonu samotnému to vadí a ta samotná baterie pak trpí třikrát tolik. Je to ověřené, i samotný Apple to uvádí ve svém záručním protokolu si ho přečíst. No a naposledy taková bonusovka málo kdo to ví, ale je to skutečně pravda. Pokud jste kuřáci, ať už klasických či elektronických cigaret, dávejte si na toto pozor. V momentě, kdy kouříte u Apple produktů, jakýchkoliv, ztrácíte okamžitou záruku. A věřte mi, že ten Apple vám na to vždycky přijde. Tak schválně, věděl jste to? Děkuji vám, že jste dohledli tohleto video až do konce. Hodně mi to pomohlo a víte, co mi ještě pomůže? Přesně tak. Dáte dolů komentík, lajčík, odběr, pokud ještě nemáte, protože velké procento vás neodebírá. je to hodně pomůže, protože do konce roku je mým cílem dát 2000 odběratelů. To by bylo super to tam mít. Takže hoďte se do toho, lidi. Děkuji moc ještě jednou za vaši podporu a těším se na další video. Zatím, čus.